Jsme spokojení s předvedenou hrou, jsme spokojení s výsledkem, tak jak jsme avizovali dopředu, chceme tu soutěž dohrát důstojným způsobem. Myslím si, že dneska jsme ukázali, jaká je naše síla, kde je kvalita v tom mužstvu. Trošku jsme sáhli do sestavy, dali jsme příležitost jiným hráčům, než ti, co hrávají pravidelně. Ti ten zápas rozjeli ve velmi dobrém tempu a kluci, kteří potom doskočili za ně, tak samozřejmě slízli tu smetánku v podobě asistence a střelené branky, takže s přístupem hráčů musím být maximálně spokojený. Zeptal se na jedno konkrétní jméno, Filip Blecha se vrátil na trávník, kde vlastně potvrdil, že patří do velkého fotbalu, vydobil si angažmá ve Slavii, pak u nás. Tak asi jste neváhali, že zrovna jeho nasadíte do sestavy? Tam jsme vůbec nepřemýšleli, že bychom mu dávali volno. Samozřejmě ta motivace pro něj je jednoznačně daná. Před tady těma bývalýma spoluhráčema se chtěl ukázat. Měl tady, předpokládám, velkou rodinu, protože jsem ho viděl tady se bavit s příbuznýma. Takže měl motivaci ukázat se, ukázal dneska velmi slušný výkon, vstřelil branku. Takhle by to mělo vypadat, takhle by se ti hráči měli prezentovat. Tak jestli vůbec můžete být s něčím nespokojení, tak asi s tím, že se nepovedlo těch gólů dát víc v první půli, ale to se stává. Ano, byli jsme už v poločase v kabině kritičtí k situacím, které jsme nedotáhli do finálního konce v podobě gólu, protože těch situací už v prvním poločase bylo dost. Samozřejmě soupeř měl taky dvě brankové příležitosti. Možná, že kdyby ten poločas byl 2-5, 3-5, možná, že by to odpovídalo tomu průběhu, ale nechali jsme si to na druhý poločas. Těch situací jsme znovu měli dostatečné množství, jenom nás mrzí ta koncovka. Zvolili jste nějaký ještě trošku jiný způsob, jak hráče motivovat, že přece jenom samozřejmě v hlavách to asi muselo být, že z nich spadla ta obrovská tíha. No, motivace. Samozřejmě hráči hrají o prémie. Jo, já si myslím, že tam je to jednoznačně dané. My máme prémie jenom za vítězné utkání, takže ti hráči věděli, že si tady můžou vydělat znovu peníze. Hráči hrají o angažmá. Jsou hráči, kteří nastoupili a končí jim smlouvy, takže měli možnost se prezentovat výkonem tak, aby si řekli o novou smlouvu. A samozřejmě potom ten zápas je v televizi, jo? Takže to vidí republika, ti hráči se můžou prodat. A to si myslím, že každý tu motivaci si musí najít v sobě sám, pro koho to, ten fotbal hraje a proč to dělá. V poslední zápase jste nasadili do branky Dušimana, tak jak to rozhodnutí je přímo z hlavy Martina Doležela, nebo to je nějaká vždycky jako konsenzus trenérů? My jsme čekali na tu vhodnou příležitost. My jsme chtěli dát příležitost Kubovi už v zápase ve Vyškově. Tam jsme váhali do poslední chvíle. Nakonec to rozhodnutí nechat chytat Berkyho bylo správné, ale v ten moment jsme věděli, že na 100% další zápas bude chytat Kuba, takže už doma s Třincem a chtěli jsme na to navázat dnešním utkáním. Já předpokládám, že teď to budeme řešit tak, že asi půjde do brány Berky a potom se zase znovu s Kubou prostřídají, aby do konce zápasu každý odchytal teďka ještě nějaký zápas.